Oblíbená dětská zábava skákání na trampolíně kromě radosti a uvolnění přináší i nemalá rizika úrazu. Podle zdravotníků jsou právě zranění z trampolín čím dál častější a často bohužel i komplikovaná. Zlomená stehenní nebo holení kost, předloktí nebo zápěstí. To jsou nejčastější úrazy dětí na trampolínách. Pražská záchranná služba evidovala od 1. června 250 úrazů osob do 18 let. Evidujeme i zvýšený počet úrazů na trampolínách. To by nejlépe potvrdili kolegové z traumatologie. U trampolín je specifické, že ta poranění jsou daleko závažnější než standardní. Můžu říct, že z těch dětí, co operujeme, ty horní končetiny, 20%. Nejčastější je to třeba loket nebo předloktí, potom samozřejmě kotníky a obličej bývá taky dost často zraněný. Myslím si, že jsou bezpečné a hlavně zábavné. Bezpečné asi úplně nejsou, ale záleží spíš, jak to dítě jakoby na to vyvinuté. Je tam teď hodně úrazů, když skáču ty děti před sebe. Odborníci radí dodržovat pravidla. Tím hlavním je, aby na trampolíně bylo vždy jen jedno dítě. Tam dochází k těm úrazům vlastně kombinovaným, že na to dítě zavalí někdo další, protože tam ty děti padají v různých bizarních polohách. Si napouštíme na trampolínu je na chvíli a jsme u něj, přesto máme u něj strach. Peťo, líbí se ti skákání na trampolíně? Jo. A proč? Tak, je to sranda. Podle expertů jsou trampolíny vhodné pro děti přibližně od 6 let, tedy ve věku, kdy už mají vyvinutou koordinaci pohybu. V neposlední řadě platí také to, aby trampolína měla ochranou síť, a to dobře upevněnou. A také to, že na toto místo nepatří jídlo, pití a ani sladkosti. Jana Vozárová, CNN Prima News.